co se děje? Proč se z toho kola kouří? No tak to je hnusné. Pěkně. Let's go! Ajdemo, začíná pršet. Však i za deště, my jsme připraveni vždycky. Krásný, dobrý večer, přátelé. Já vás zdravím po delší době na videu o tomhletom krásném, úžasném vozidle a jeho půlroční debordelizaci. To bylo určitě perfektní, že jo? Ano. Před půl rokem se stala taková nemilá věc. S tímto vozem jsme najeli pár tisíc kilometrů po Evropě, ať už Rumunsko, Itálie, Maďarsko a podobně. Všechno to přežilo, v podstatě bez jakýchkoliv škod. Jistě, bez jakýchkoliv škod. Teď prosím ty prostřihy, náraz u mostu, Adam když nacouval. Ale je to jenom škrábnutí. Potom sejmutí vany, poprosím. Dojeli jsme, zničili jsme auto, prorazili jsme vanu momentálně. Tady na cestě o tohle. A potom poprosím malinký prostřih na naši zimní bouračku po cestě k Flufovi. Ano, děkuji. Pozor. Přátelé, nevím, jestli mě slyšíte, ale momentálně jsme to zkoukli. Trefili pravým bokem strom a ležíme v tom jako blázen. No ale to jsem chtěl zmínit, že jedna malá nehoda se stala. Až po všech těch cestách, co jsem tak geniálně odřídil. Myslíš 3x Rumunsko? Jsme mířili do Olomouce za naším známým velmi dobrým velkým Flufem a byla tak velká vánice a neskutečně namrzlá silnice, že i přes mé skvělé řidičské zkušenosti a schopnosti jsem narazil do stromu, sklouzl jsem se po ledovce a skončil v příkopě. Kačí, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Já mám pocit, že prší. No, aby jsme to dopověděli. Takže Brunto skončilo v příkopě, kde se mu přihodila nemilá věc a zohla se mu tyč řízení na pravém kolesu. Ale to je v podstatě jediné, co se stalo. Samozřejmě pár drobností, jako třeba otlačený bok auta od stromu a podobné věci, ale to jsou maličkosti, že ano? Které vůbec nevadí v dalším jízdě a dalším záležitostem. Takže vlastně v podstatě se nestalo vůbec nic, ale dva internetoví degeneráti ho potom následně zaparkovali přes ulici a nechali ho tam stát přesně 6 měsíců a 46 dnů. Což je vlastně 7 měsíců a 16 dnů, ale tak to nevadí. Pojďme si, přátelé, ukázat. V jakém stavu je náš vůz? To auto stálo, teda dejme tomu pár měsíců, z důvodu toho, že jsme líní a prostě jsme se to vysrali. To je celá pointa, prostě jsme zaparkovali a nechtěla se nám to řešit, byla zima a byli jsme líní, takže bohužel. Ale problém byl ten, že bylo poměrně nedostatky malinké. A bylo poměrně hodně sněhu a všeho možného. A tohle auto, jak říkala Kačenka, má poměrně dosti nedostatků. Tady třeba tenhle nedostatek, tenhle nedostatek, tenhle nedostatek, tenhle nedostatek, tenhle nedostatek, tenhle nedostatek, to je víc, že? Pane, tohle vypadá, kdyby to někdo něco poškrábalo. Tady byl medvěd. To musí být medvěd, to jsou drápy medvěda, já je vidím. Víš, co je otázka? Že buď to bylo něco, co se chtělo dostat dovnitř, anebo to bylo něco, a to je horší, co se chtělo dostat ven. To byl chomík. Chomík! Takže toto jsou takové malé drobnosti, které poukazují na to, že to auto netěsní úplně tak, jak by se od auta požadovalo. Pokud nezačne, což vypadá asi už ne, tak nás čeká debordelizace Brunta. Když se podíváte dovnitř, je tam poměrně hodně materiálu, který potřebuje ven. A zároveň, vzhledem k tomu, jak to dlouho stálo a teklo do toho, tak je napadeno plísní. My jsme samozřejmě jako nejlepší bydlenky našli na Mimi Bazaru recepty na to, jak se zbavit takovým autě plísně bez toho, abyste do toho museli investovat miliony. Takže mám či poradili a teďka se na to vrhneme. A jdeme na to rektální vyšetření, pane Továk. Jsme připraveni, Kateřino? Jsme. Pěkně. Let's go! Tak jo, ajdeme, sundej střechu. Do psí prdele. Co se stalo? Fuj, tam někdo. Nic nevidíme. Ty to nevidíš? Ne? To je sliz. Čekuj to. To není. Co to je? Speciální materiál. Někomu se tady rozteklo těsnění. Co to je? Co se děje? Proč se z toho kola kouří? Ty to vybouchne to? Já nevím, proč se tam kouří. Tam zasyčelo. To furt kouří ještě. No nic, to nevadí, hele, v pohodě. Jsi tam někde něco prorazil, 100%. Nebo to bylo něco, co chtělo ven. Pokračujeme. Nejhorší část vozidla. Ano. Je zde. To je troška plísně. Plíseň číslo 2. A to není tak zlý. Já když jsem to kontroloval nějak v únoru. To bylo mnohem horší. Tak to bylo mnohem horší, no. No tady je to nejhorší asi, no. No, super. Takže troška plísně, no, poktejsty. Je to hrozný, XD. A tady vzadu je vidět, že trošičku teklo. Trochu. Takže takhle to teďka momentálně vypadá. Takže krok číslo 1, zbavit se odpadku. Na to poslouží odpadkový pytel. A třídit, Kateřino, je ti to jasný? To skoupil hodně velký pytle. Protože tam je hodně bordelů. Tady máme nějaké plasty. Prosím vás, já nevím, jestli jste viděli to původní video, jo, ale v původním videu bylo právě, že to celé auto bylo brutálně obmotané zákazem vstupu. Od našich diváků, ano. Voplius a Prtek konkrétně, abych je mohl napráskat. Takže první vezmeme tyto střeva. Já jsem myslela, oceň ještě ty vánoční ty. Ne, dole máš vánoční ty. Jo, jo, to ještě nechám. No a půlka auta je v pohodě, ne? Půlka auta je uklizená. Ty pásky tam byly kvůli zpevnění konstrukce, nebo? Ano, ano, ty nás udržovali pojízdný pohromadě. To je jako kabelka z Harryho Pottera. Co to je? Nikdy nevíš, co s tama vytáhneš. To je velice zajímavá směsice věcí. To je doslova mystery box, Kateřino. To je další čepice. Santové. Santové, aha, jasně. Jiný světilka. A tohle je ten věnec, co někdo z diváků údajně ukradl někde na hřbitově. Ježíši Kristeče, tohleto story. Tady byl tam věnec. Přidělaný na kole. Přidělaný na kole, ale background toho věnce je, že ten věnec byl smutečný. No ne, že to měl někdo jako ozdobu prostě na tom, na hrobě. Bývalo. A pravděpodobně asi o to byl někdo ochuzen. Co tam bylo dál, Kačí, na tady tomhletom skvělým mystery boxu? Chudák nebo štík, přesně tak. Další ozdobička. A QR kód. Na co tam byl QR kód? Nějaký vzkaz je tam, počkej. Je, tady je fotka, jak vypadalo Brunto. Jak je to, tady je ten věnec, jo, tady je ten věnec. Ještě jak je to černobílý, ty pičo, to vypadá, že to taky to vzpomínáme, ne? Ano. Nádherný. A tady zezadu je QR kód. Voplius, sorry, ale měl jsem tady málo pásky. A tam bylo dono na opravu, ano, tam jsme dostali peníze, to si pamatuju. Bylo 5 klíště, no. Takže. Za kolik prodáš použitý oblek, nabízím 50 korun, píše Michel. Tady se nám stala jedna věc, čet. Toto jsou kola. Z Rumunska, ne? Yeah. Tohle kolo, bohužel, si odvezlo taky jistou vzpomínku. Co to je? Můžeš potom přejet prstem, ať to vidíme? Lol, dobře. To vzal Adam Patník. To je zajímavý docela. Ale to zatlačíme zpátky, že jo? Doslova to tam zabouchám kladivem. Počkej, tady momentálně se dražejí naše obleky. Za kolik? 51,50, dám 52. Za oblek? Za oblek. Beru. Použitej. Teda, muži, ty jsi docela sexy, když pracuješ. Dík, člověk nevěřil. Moc se to nestává. A teď jdeme na čištění? Ano. A v motoru není nic mrtvýho? Ty vole, dobrý nápad. Kouknem. Jakže se leze dovnitř? Loskunost tam bude. To je dobrý. Motor krásný. Čistý jak nikdy. Jo? Vysprchovaný. Z nejhoršího jsme venku. Teď, ne, teda nejsme, vůbec nejsme. Vůbec nejsme z nejhoršího venku, teď nás to nejhorší čeká. Jdeme ty sedačky prostě trošku nějak vyčistit, lehce se pokusit dezinfikovat. A četla jsem na internetu, že bydlenky, mamči, všechny mamči na e-miminu radí dát si do rozprašovače ocet s vodou a šplíchat to prostě primárně tím octem. A nebo si naředit třeba, že 2 vršky s hromadou vody sava proti plísním. A tím to utírat. U toho sama mám trošku strach, co to udělá na těch sedačkách. Protože když to bude dost naředěný, tak by to nemuselo vyžrat barvu. No a nebo tím octem. A nebo do toho octu ještě přidat sodu. Co říká chat? Chat se směje. Nebyl by benzín rychlejší, hlavně nemíchat. Savo je řešení. Ocet se sodou bych šla, nebo s kyselinou od citronovou. Tak jo, tak já udělám nálev do toho rozprašovače. A to se na to má nastříkat, nechat třeba 20 minut a pak prostě vyčistit hadrou s vodou. Tak jdeme na to, pojď. Takže já mám tady všechny své přípravky. Kateřina a.k.a. Walter White a.k.a. Heisenberg. Výborně, ano, tady. Perníkovej táta v akci, pojď. Můj kyblík s horkou vodou. Tady mám bílý ocet a tady dezinfekční čistič. Super. Takže to našpichám octem, chvilku to nechám a pak dám ten čistič do té vody a tím to vytřem. To zní jako plán, ne? Okay. Tak můžeme začít tady tím kouskem, máš tam záběr? Jak moc? To stačí, vole! Nebudeš tam vařit vejce. Náš dům má méně plístě než tohle, ano. No i když. Fuj, to smrdí, vole, jak kdyby si zdávala tlačenku. To je kekel, ježiši, to je hnus. Vždycky, když pojedem na dovolenou, tak budu mít vibe na zabíjačku. To je možný. Jo, tady to je, to pak ještě musíme dělat z druhé strany. Každopádně máme tady krásný pás. O, no tak to je hnus. Kamu, trošku s tím šetří, vole, nepřeháněj to tak. Já mám vibe na takovej ten záhlavkový salát ze suši. Já nevím, ono, jak se to mísí s tou plísní, tak je to fakt nechutný. To je strašný, ježiš, to se nedá vydržet, to je hrozný. Oh, fuj. Plíseň, táhni do hajzlu, chci být. To, že plíseň by the way není vidět, neznamená, že tam není. No, tak jasně, ale hned máš toho lepší pocit, fuj, to je smrad. Oh, odcházím, hotovo. Pro dnešek konec, přátelé, jsme done. Uvařeno? Uvařeno. Jo, ale jdem to čistit, že? Jdem to drhnout. No, musí to chvilku nechat působit. Jo, tak to nechám chvilku působit. Jdeme čistit. Ale od dveří, jo, všechno. Od dveří se vstaň. Start. Je, to pění. To fakt hodně pění. Hele, hele, dívejte se, jak to hezky pění. Jo, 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 krásná nádhera. Tady jsem to už čistila, ale tak pro váš efekt. Ahoj, to jste tam někoho vykuchali a teď jakoby na tajňačku uklízíte. Sakra, Kubízko, to nemůžeš všechno napráskat. No. Jsi normální. Ty jsi byl strašně na hovno, kdybys měl být v nějakým kartelu. Ano, momentálně jsme dokoukali, Soula Goodmana a tam to bylo hodně krutý, takže ano, vzali jsme si inspiraci. Ne, že bych jí nevěřila, ale jenom lehce si tady, Kámo, ještě jak teďka svítí to světlo, tak vypadáš přesně jak z kriminálky Miami. Horácio Hidalgo. Jenom já se to tady jenom tak jako lehce přejedu, jo? Ne, že bych ti nevěřil. Kámo, ne, asi teď tam přijde. Jo! Wow! Je mrtvá. No, já si myslím, že máme pro dnešek hotovo, ne? Já myslím, že víc kontánů už nás nevymáčknete. Tohle mělo všechno. Všechno. Podle mě je čas zjistit jednu vele důležitou věc. Nastartuje to auto po půl roku vůbec? Ukaž to, jak to vypadá, všechny ty částečné věci. No, podívej. Jo, fakt, vypadá to čistě. Žádná plíseň, Kačka to vypudlovala. No nic teda. Tak jo, k lepší části. Jdem se podívat, jestli toto vozidlo stále ještě má nějakou šťávu. Prosím, prosím, prosím. Ne. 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 Kurva. Dobře, dobře. Ne. Auto nás zradilo. Nic. Úplně, že cvak a nic se nestalo. Škoda, do piči, to mě mrzí. To už bohužel bude muset pořešit mimo stream. Do příště dobijeme baterku a nahodíme to příště, no, hold.